Když jde bezesporu o jedno z těch menších vzdělávacích zařízení ve Zlínském kraji, ekologové by z něho měli radost. Základní škola v Prakšicích se v minulém roce zapojila do nové hry související se sběrem baterií a elektrozařízení a velice brzy si vydobila 2. místo v celém kraji. Předběhli ji jen holešovští školáci. První pololetí jsme byli druzí, nejlepší ve Zlínském kraji. Za odměnu jsme získali malé divadelko Hrádky s Asekolem, které proběhlo ve škole minulý týden. Bylo určeno pro 1. stupeň, no a v současné době pevně věříme, že i letos budeme teda fungovat a budeme vyhrávat tak, jak loni. Žáci všech ročníků sbírají body už od září. Ty se jim připisují k výslednému číslu z minulého roku. Recyklohraní je totiž dlouhodobým projektem. Sbíráme teda veškeré druhy baterií plus veškeré použité elektrozařízení, jak malé, tak jsme měli sběr i velkého elektrozařízení, takže monitory, televize. Toho jsme odevzdali zhruba 250 kg, toho menšího zhruba 350 kg a v současné době máme odevzdaných 7 plných těch boxů baterií. Jedním z cílů je také poučit děti, jak správně nakládat s odpady. Děti kromě toho, že sbírají, plní ještě další úkoly, kdy jsme vyplňovali různé kvízy, byli jsme tam detektivní, v podstatě soutěž, děti tvořili básničku, děti získávaly informace ohledně recyklace a odpadů v obou obcích. Děti z Prakšic i sousedních Pašovic mají možnost vybrat si ceny z katalogu odměn. Najdeme tady jak drobné učební pomůcky, tak sportovní vybavení, pucle, mapy, elektroniku, stolní fotbal, pingpongový stůl, mikroskop a mnoho dalších. Malá škola na Uherskobrodsku už dosahuje na laserovou tiskárnu. Navíc se soutěží i v rámci samotné školy. V Prakšicích jsou nejaktivnější šestáci. My jsme vyhráli v recyklohraní a ocenění jsme dostali nějakou malou drobnost sladkou. Takže já jsem řekla strýcům a tak oni mi to všechno nosí a nosím třeba klávesnice, baterky, várné konvice. Já sbírám třeba doma, nebo třeba když dojdem k tetě, tak teta mi to dává, nebo do obchodu zajdu a zeptám se jich, jestli by mi ty vybité baterky nemohly dát. Do recyklohraní se může zapojit kterákoliv škola ve Zlínském kraji. Nejde tady o vítězství, i méně bodů totiž může přinést hodnotnou věcnou cenu.